sa to zapína. Co? Všechno jsem zapomněl, jak se tady dělá. Nazdar. Kámo. Počkej. Čus, čus, zdravím všechny. Jsi potichu jak můj hever. Tak já to zesílím. Lepší. Dělám si srandu, hm? Tak dostáváš ban. Nazdar kucí. Na těch 5-6. Tak... Hmm. Hele, mám tady dvě hororovky, jo. Můžete si vybrat. Buď Lars of Fear 2, nebo The Best Insight. Losky, čus, čus, zdravím všechny. Ty vogo, po měsíci, ne? Po měsíci, asi jo. Kouká, jak kdyby viděl, no, dobrý, no. Ještě jedno slovo a dostáváš ban. Hele, můžete si teda vybrat, jo. Buď to dáme Lars of Fear 2, nebo The Best Insight. Nechám to na vás. Já bych teda doporučil to Best of Insight. Ty vogon. Co tady existuje. Takže The Best Insight, jo. Já nevím, co lidi řeknou, ale... Jedem kvalitní dep a máš to hotovo. Ale to není tak kvalitní, chápeš? To je epileptický dep je ještě lepší. Hmm. Když myslíš. Ale já bych tady klidně zasnul, ale byli bychom vidět jak... Nevím. Jo, to světlo bych chtěl upgradenout tady trochu. Ok, ano. Nějak depilujem. Nějak depilujem. Mhm. Jsme ani neskoušeli, jestli to jde, ty vogo. Jestli to tam zachytí, tak. Jo, já jsem to zkoušel. Jo. Mhm. No a co, hoši, jak se máte? Hmm. Tak to se hodně těším na toto. Takže hoši, máme tady horor. Jdem se na to podívat. Uchu, vůbec nevím, co tam je. Je to, jak se dobrá. To možná dej takhle, ne? Jo, co? Ty sluchá, ti tam nedrhnu voně. Hovno, to znám, fakt jo, já ne. Musíš dát new game. Jsem to zkoušel, dneska se to všechno fachčí. Doufám, že to slyšíte, ty. No asi jo. Co je tady toto jako? Nějaký obtížnosti? No tak já ti to přeložím. Dobře, překladám. Adventure, dobrodružství. Když se chceš soustředit na příběh. Standard. Vyvážená úroveň těch různých hádanek a akčních elementů. No. Beast. Pro ty, kteří mají rádi větší výzvu, větší challenge. Tak dáme normální příběh, ne? Já bych to tak viděl. Dobrý ty hevere, no dobrý, no, tak tohle mi třeba úplně chybělo, ty logo. Jinak, krásný svátky. Doufám, že vám Ježíšek dá něco krásného pod stromeček. Třeba půl kila trávy. Takže čere. Hochu, to je nezvyk jak svině. Po měsíci. Mozec. Tum, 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 pum, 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 pum. Ty lidé jsou jaký budový. Rob Scrop, nazdár. Tvůj stream, tak to si hodně vážím. Zdárek, párek, Robe, jak je. Jeden ten, donate a napálím to do něj. Tady ten, mě celý den tímhle šikanuje, kámo. A straší mě tím, jo, jsem to mohl asi spustit už. Where am I? Why?
Dobrý no. Takovej nůž mám v šuplíku, tyjo. Už jak z CSka, tyjo. To je ono. Tak to je dobrý no, a teď Sekiru. No to začíná jak vizáž, tyjo. Tak jo, no. Here's Johnny. Dobrý no. Víš, že já vůbec nejsem skoro vidět kvůli tobě. Nemůžeme to dát víc semka jakoby k nám. Jako co? No ten notebook a tak. No. Abys nemusel být jako majku a no jasný, já mohu být na kameře. Tak já nevím, musím být nějak to. Hlavně jak sporák, ty máš to říkat hlavně, že máš hlavu jako kovadlinu. Takhle musím být já teda. Asi. A nebo nemám to dát přes to DualShock. Tak jestli to půjde, tak proč ne? Tak podáš potom za tebou. Podám. O, očkej. Co tady teď budu vypadat? Co, bude to? Uvidíme. A mohlo by to jít? Dual žít. Takže to něco bude ještě předtím, jestli něco stalo tamto. Hlavu jak Transformer. Hlavu jak špalek, tyjo. Proklatej barák. To jak z toho typu hororu jednoho. Nějak 3.15, nějak jak tam vyvraždil tu rodinu. Aha, to nevím. Já znám jenom v tom domě straší horor. Animovaný. Jo, jo. Tak co budeš hrát na kytaru? No jasně. Geralt z Rivie. A jeho Balt? Balt, no se tomu říká. Bart. Bart. Balt. Balt. dobrý no. Tak si dáváme záznam. A zjistili jsme, že to nejde. Nejde to, ale. Počkej. A mohlo by to jít. Jo. Počkej, já zase nemám zapojenou myš, počkej. Ne, tak můžeme tady na tom. Asi to není, tyjo. Tak asi bez DualShocku. tak to brečím. Tak počkej, nějak to musím vymyslet. No. Tak já si to... A budu takhle hrát. Bude v pohodě. Snad. Jo. Doufám. Záznamník. To je nějaký inventář, ne? Jo, no, co s tím? Máš to donést nahoru, na stůl. Dobrý jo. Tak začíná to v pohodě. jako každá hororovka začíná to v pohodě. Kamže nahoru někam. Na stůl nějaký. Zamčeno. Nechápem. Je to jak House Flipper. Neznám. No tak to nebyl asi ten stůl. To je nějaká skříň. tak počkej. Oh shit, já jsem to chtěl dát tam jako zamčený, ty vole.
Ako než já se zase rozmluvím a tak. Tak tady. Jo. Na půdě je prý nějaká barva, musíme nabarvit stěny. Tak tomu říkám úspěch. Na to si vem tu hůl tam. Ještě jak to potvrdit. A. Klasika, jo, půda nesmí. Vypovědná vizáž. Jako jo. Jako jo, no. U tady té hry je snad nejznámější Agraelův jumpscare. Tak. A to si ho nevybavuju, ale... Já vůbec nevím, o co jde tady. To ještě, že mi to jímáš, abych to překládal. Jo. Teď nevím, co říct. Nějaký klíč musíme najít na něco. No ne, tak počkej. Najdi klíč k místnosti dole. Nebo něco takovýho. Tak to je jasný. Tak teď jsi naštval ducha. Ale fakt vyzáš. Jako jo, no. Akorát to tady ještě ne to, jak to mám říct. Nepřihořívá. A on to na nějaký kapitole, myslím. Tohle taky. Jo. Ty pěklo. Prohledej auto. Dobrý, no. Promění se z něj Bumblebee. Co je? Tak to jsem zvědavý na ty jumpscary, ty vogo. Ale, jako z 20 euro za 2 eura, nekup to. Kufr se tě otevřil. Jo, takhle. Jsem si říkal, co to je. Jako starter. Ty vogo. Nice. Tak jdeme. Dobrý, máš achievement. Housekeeping. Na další kapitolu. No. Ty vogo. Jako kdyby dali pokračování vizáže. Ty vole, praská to tady, ty jo. Což je, jo, barvu, ne? Jo. Páčidlo. Páčidlo je dobrý na zombíky. Takové. Dobrý, jo. Dobrý, táhne mi na nohy. To se kterou zabil, ne, tu borku? Co? Počkej, tak měli tu barvu. Tady. Jo, nice. To se mi stává hodně často. Začíná to být zajímavý, ty jo. První tajemství. To jo, no. Spíš k sobě, no. Co to je, ruchu? Co byl někdo na Spider-Manu No Way Home? Můžeš tím rotovat, abys našel skrytý... Prej skrytý významy, nebo co? Nebo zprávy. Já mám kino doma. Tak to máš dobrý. Tak co teď? Aha. FBI. Takže nějaký text, jo. To je z toho dopisu, ne? Co jsi sebral. Musíme dekonovat. No. Ale kde je? No, nevím. Ne, no, to není ono asi, co? Ne, ne. Tam dolů zajď, na ten disk. K
kliknu. Tam na hlavu. Jo. Jde? Jo. No. A to není ono, já bych potřeboval vidět. Ten dopis už tady nemáme někde. Asi ne, ten jsem si zbalil. Tak musíme najít něco, co máme přeložit prostě, no. Nebo rozkodovat. Tak to je pěkné. Rozbito. Nic. Já myslím, že třeba něco bude vevnitř, víš co? Jo. The fuck? Krev? Jo, si něco zapisuje. Jo, někdo s tím musel udeřit něco, nebo co? Nevím. Co je tady pod schodama, nebo tady nalevo? Jak to tam svítí? Tetelka? Jo, rozbitá. A on si to něco zapisuje, ne? Teďkom zase si něco zapisoval. Jo, no, tady. To chci. A co tady teda? Zkus to s tím zatočit. Počkej, M, H, no, jo, jo. A, O. M, H, P, A, O, jo. M, H, P, A, O. Dobrý, tak to musíme dát do toho kola, protože to jsou jiný písmena. Jo, ale nemáš teda do toho. No ne, musíš si to nejdřív rozšifrovat přes to kolo. Aha. M je dvojitý V. M. Tak já si ho budu pamatovat. M, V, jak to bylo? Ty vogo, M, H, P, A, O myslím. M, H. P. Jak se bylo dalo? Musíš se to zapamatovat. M, H, P, A, O myslím. M, H, P, A, O. Já myslím, že to máš dát do tamtoho zámku. Ne, ne, to... Jinak by tady nebylo tohle kolo, to je jasný. Ty kódy. VRZ, KI, zkus tam zadat. KI. VRZ, KI do toho boxu. Tyvo, jak tady byli. Uj, tyvo. Co tam vůbec bude? Není. Že ne? No. Tak musíme z toho vnitřního kruhu to převádět na ten vnější. Ale ještě ukaž ten dopis jednou. No. M, H, P, A, O. Tak teď to kolo. M, H, P, A, O. Já si to tady napíšu radši, ať to nezapomenu. Jo. No, ukaž to kolo už. Pamatuji si to, jo. Mohl po A, O, takže... Musíš ve vnitřním kruhu najet na M, takže to bude C. Co? H je X. P je... C, P, F. F, Ačko je... Q. Jo, to nevím, jestli bude ten správný kód. C, X, F, A, O. To? A Očko je Ečko. Ečko. Ale nevím, jestli to bude dobře. Zkus se podívat na tu skřínku. Spíšu jsem tu skříň. M, H. Zkus, jestli tam bude H. Tak to půjde asi i bez převádění. Není. Jak to je? Mohu. P, A, O. Není, co? Tak zkus první, jestli tam je co někde. No. Tak to musíme... Ty vogo. A ten dopis ještě jednou ukáž. Vogo. M, H, P, A, je to A, O. Ještě ho rotuj, ten. Otoč ho. A. F. Co to je? J se rovná C, jo.
Ms rovná F. Ms rovná F. Jo, jasný, že ty MHP, tak to pod tím pak máš dávat. No jasně, to žádná... jsme dělali poprvé, ale nebylo tam ty písmena. Nic, tak dej to kolo. No, to je F. No, jeď na něj teda, kde to je, no. A vidíš, tady je M2T, jo? Tak počkej. Ne, ale ono se to musí seřídit, to kolo, podle mě. Ono je rozlo... Myslíš, že... Bude se na to kolo, tady nic neuděláme, dokud to nerozšifrujem. Ale musíme nějak otočit, si myslím, ten, ne, ten vnitřní kruh. Nejde s tím točit, s tím vnitřkem nebo vnějškem. No, jenom s tím. No, nechci vyspoilerovat. Ale to máš tady obtisky. Já myslím, že to nevyspoileruje, či k tomu. A? Jo, to je potřeba. M, aby bylo F, musí zlatý M dát nad stříbrný F. Nice. No a teď to můžeme dekodovat, takže... První je F, druhý je H, zlatý H, tak to je Ačko, P je Ičko, Ačko je Tčko, a Očko je H. Fate, no, víra, já jsem si to myslel už pak. F, A, I, T, H. F, A, I, A, kurník. Super. Neuvěřitelný. Potlesk. Co je? Klíč. Nice. Takže tam budou takovýhle puzzles, ty jo. Tak to se těším. It is September 27th in the year of our Lord 1864. Dobrý, no. Tak tohle půjde po nás, jo. Co půjde po nás tohle? Musím. It is September 27th, in the year of our Lord, 1864. Evening. Vůbec, vůbec ne. No dobrý, já to mám, já už začínám být... 6 zápalek. 12 zápalek. Tak to jsem nadšenej. Tak hlavně šetři. Jsi zvyklý z vizáže, ne? Jo, hrozně. To byl bratma. Tak to jsem nadšenej, ty vogo. Ale další ta. Druhá kapitola. To je fakt jak vizáž. Řič. A počkej, tam něco psalo, ne? Jo. Jsi si jistý, že musíš takhle všude rozsvěcet? No. Aby ti ty sirky nechyběly pak. Nevím, ale tady fakt to mají v řiti. A, lanterna. Jo, máme. Amnézie. Počkej, jak to vezmu. Aha, no to je fakt jak v amnezii, ty vole, F-ko. To bude docela creepy, ty až ti tady bude něco nahánět. Dej mi pokoj, kámo. Co pochčiv zase, ty vole. Všichni se na to těšej. Hrozně. Ty vole, Vojta, nazdar. Jak je? Příbor. S tím si můžu škrabat prdel. No, co tady? Říkám, že jsem podělaný. Ještě, že to nehraju já, ty. Dej mi pokoj. A ta lucerna svítí na omezeně, nebo do ní takové? No, já taky tam vidím, vidím už. Co tam je? Vymalej to. Fuj. František Lucemburský. Dobrý. Ty vaga. Já to nenávidím, kámo. Kámo, co jsi to vybral za hru? Dej mi pokoj. To fakt jak vyzáš, tyjo, nahoru.
Tak aby to nebyl první jumpscare. No, tak mi podrž péro. Protože já se bojím. To nenávidím, hochu. Slyšíš to? Slyším, jak kdyby byl vlak nebo něco. Polární Express. Akorát, že mi to strašně řve v těch sluchátkách, takže... Chci si to vyměnit? Ne. Co tady píšem? Nebo to by to neřve? Ani ne, no, tak já si to můžu tady omezit, že jo? Jo, jasně. Já bych si to neomezoval. Jo, jo. Spíš bych to dal na max. Ty Vugo, slyším jakýsi dejchání. Dej mi pokoj, hochu. Jsem rád, že žiju. Ale to je asi jenom ambientní hudba. Tak co je? Jsi tam na max? Stavíš sám na max, vole. No já to mám dost na hlas. Akorát musíme najít někde klíč, ty Vugo. Ale my nemáme žádný klíček? Ne. Přece nemůžeme prohledávat všechny šuplíky, ty. Co to je? Nice, ty Vugo. Co to je? Olej. Tak to mě volej. Já jsem z toho celý holej. Tady to můžeš prozkoumat, tu sochu. Nebo co to je? Ty Vugo, mám na mě vylít nějaký frantot, jo. Tak asi nic, vezmu se to sebou. Do hrobu. Ty Vugo, ale máte atmosféru, neříkám nic. No, no. Ty Vugo, já to nechce se mi moc zarát. Hele, už jsi jednou vypravil na tuhle cestu, takže... Tak se možná dopravím zpátky. Ty. No tak to je dobrý, no, ty Vugo. A tam nic nebude, to by ti vývojáři nedali, podle mě takhle. No tak... Jo, jdeme domů. Teda, pryč je z domova. Dobrý, no. Tak studna Samary. Typiko. Další lucer, no. Tam bude klíč bez tak. Mohl by. A nebo useklá hlava. Přiště, že nic nestane, jdi do řítě, koho si. Ty Vugo, já si říkal, kdo to jde a tam je ta lampa, hochu. Fuj, a teď jsem to taky jako na to koukal, no. Kámo. Začíná přituhovat. Ty Vugo, já hlavně nechápu, jako jak jsme se... Počkej. ...dostali k tomu, že... Tady není pro vás ani, ty Vugo. Tak to je creepy, tyjo. Fuj. Máš... Třem pro vás. Aby ses na něm mohl zrovna oběsit. Abych si neoběsil na něm něco jinýho, tyjo. A máš na maximum jas? Jako... Na notebooku. Jo, jo. Tak to je teda dobrý. Jako odpovědím, že se rozbrečím. Ty Vugo, já nechci ty jumpscary. No právě, ty Vugo. Ty vole, nějaká na mě vylíhnou nějaká Hermiona, ty Vugo. Ale mohlo by to jít pozvolna, jakože... Třeba by nejdřív mohlo vyletět něco banálního, víš? Třeba v Until Dawn tam vyletí nejdřív nějaký jezevec ze skříně nebo něco. Tady jich je hodně, tak to jsem nadšenej. Tady stejně nic ne... A co ty obrazy, nemůže být za nima něco? Ještě tlem jak... Už to... Kokos. Tak ten se tlemí jak já, když vyhraju ve Fifě, tyjo. Já jdu do řitě, hochu. Před chvíli jsme hráli Fifu, takže... První jumpscare je asi nejstrašidelnější. Dobrý no, tak dík. Třeba tady na tom vedle touchpadu, kde mám opřenou ruku, už mám ty Vugo rybník, že bych tam mohl ty Vugo lovit slunce. Ty Vugo. Dobrý no, chaloupka ty Vugo. Jsem nadšenej. Chaloupka Baby Yagi? To je spíš to bylo. Tak aby tam nebyl ghoul, tyjo. No každopádně dneska to dohraješ, jinak tě tady odpálím. Tak abych neodpálil tě ničím jiným. Disruptorem. Ty Vugo, já nevím. Hele, já zatáhnu a vezmu si pití a chlebíček. Takže vydrž. Nebo hraj. Já počkám. Ne, hraj. Já to tady dělám fajný.
Nebereš čo makej, chtěl vidět tebe, vole. Tyjo, kolik sněhu je venku? Dobrý no. No dobrý no. Dneska se to rozjede ještě pořádně. Jo, však v klidu. Pokud nebereš volat, volat ambulanci, ty vogo to. Hra. Jsi pohřebák, ty. Píš, já to nechci hrát. Jsem to kupoval, hochu. Kamo, víš co, teď si vím, že tady to bych natáčel jako let's play. Tak to bych se možná ještě víc podělal, ty vogo. No to jo, protože bys to byl sám, že jo? Jakože no. Bez lidí a bez toho. Jo, mhm. Dobrý, já zamčeno, jak to neřeším. Nějaký klíč musíme najít, ne? To je náš barák? Já se ničeho nebojím do žubu, co se stalo na disu. Ty vogo. Já nevím, ty vogo, kdo chtěl, abych stopnul horor, ty vogo, když jsem se chtěl jít koupat. Ty vogo, bych se radši koukal na horor, kámo, reálně. Ha, a je jako by. Tam něco svítí, no. Ty vogo, že to je tak otevřený úplně. Jak v Outlastu. Tak to nepřejdeš. Kolik tady máme lidi? 3 lidi, neskutečný. Dobrý, kdo ví, tak mi může poradit, kde najdu pro vás nebo nějaký klíč, ty vogo. Ne, počkej, tak... Kdy bude další stream? Ale nevím. Napsalo ti to tam drž shift, aby si běžel. Jo. Nevím proč, jestli tě už něco pro nás leduje. Dej pokoj, kámo. Ze studny. Haja, haja! Dobrý, no já udělám aňáňa. Počkej, ty chodíš tak slepě strašně tady. Nemáš někde úkoly, třeba nějaký diář nebo něco? Tak tady máš diář. Co bychom jako měli dělat, víš, nějaký note zkus? To teďkom to. Zkus to otočit. No. Dobrý, no. Vidíš, tady ti to odkrývá nějaký příběh. Ty vůbec má za tím obrázkem být nějaký ksicht, hochu. No. A co máš ještě v inventáři? No to je jenom tohle? To jo, to fotku. Nějaký číslo. No to je rok. Nevím, no to nám nic neřekne asi. Musím asi najít pro vás. Ale proč? Proč bychom bezdůvodně spouštěli do studny něco a snažili se tam něco vylovit, když ani nevíme, co tam má být? Chápeš? Nevím, já to nechci hrát. No, udělat si cestu tady, nešlo by to nějak od... narovnat ten. Narovnat regálus. Nepůjde, viď? No. To je blokovaný. No nic, tak co půjde třeba? Není tam možnost jít na půdu? To všechno je zamčený, že? No tak půjde nahoře, to jsme zkoušeli, ne? Jo, ani není, ne? Tady nahoře, na tebou přece. A jo. Ale potřebovali bychom nějaký... nevím, čím to otevřit. Jo, tady by mohlo něco být, ne? Ale jenom výspotky pro mě, ty vogo. Ty vogo. Poslední, co ten týpek říkal, je, že si zapálí tady svíčky, že tady to má prej. Tak to je hodně dobrý, no. To mi neříkej. Tam nic nebylo teda? Nevidím. To nemůže být tak komplikovaný, víš co? Já nevím. Ne, tady bych zůstal ještě. Tam patře, porozlínul se, než půjdem dolů. Počkej, žebřík, vole. No, na půdu. No, ale děti ani neotevřem, ne? Nebo já nevím, jestli to vůbec je možný takhle. Já nevím. Půda jednak zavřená, za druhý si nemyslím, že by tady po tobě někdo chtěl, abys manipuloval těžce se žebříkem. Dobrý, no tak to mi fakt dává dobrý ty, no. Že jako mi dává plnou lanternu. Plnou, ne, ale... Dobrý, no, hopsám tady s tím, jak zajda. Jak zajda len. Vidíš, to asi nepůjde. Teď ti to spadlo na řepu. Zkus se podívat tam ještě.
kam tam. No, no, co tady je. Dveře zamčený, viď? Jakýsi okno. Vypustíme Gina. Můžeš ven? No. Akorát jsem se bugnul. Co je tady? Dobrý, zavíraj se. Stoleček. Dobrý, tak já tady budu tahat nábytek, ty vogo. A za tebou? Tady dole. Co je tohle? Stůl? Je, má šuplík nějaký? Nemá. Něco. Ale počkej. Co tě napadlo? No počkej, jestli si můžu vzít tu. Dobrý, no. Tak si můžeš vzít. Tak já nevím. Ne, to mi neříkej, že to je nějaký komplikovaný, tyjo. To mi řekne, že ví. Ah, ty koko, pomrzně. Solidní. Dobrý, no. Tak prvně však vidím asi konec. Konec prvního partu, tyjo. Ty vole, by ti nezaskočil ten chlebiček. Asi jsme něco udělali dobře. Zkus to otočit. Kokos, já jsem podělaný. Jenom nápis. Tak abych jim tam dal podpis. Nebo autogram. Napiju se na tvojí počest, 7upu. Ty vole. Dobrý, no, prázdný, není tam nic. Šek na proplacení. Jsi od Trumpa. Už jsi byl v jeho chaťce. No já bych musel najít asi i klíč, ne? Nebo potřeš klíč tam? Ale peníze, nebo co to je? Dobrý, no, tak to teď mě fakt zajímá, ty voga. Vole, týpek je docela v klidu na to, no. Jo. Hele, volej. Další. Akorát, že ztrácíme strašně oleje, protože tady vbloudíme furt. Běž ven. Týpek se toho napil. Dobrý, no, tak taky bych se asi napil. Co je tady ti dveře ještě zneskusil? No, ale oni se mi teď zabouchli, hele, Tome, že nejdou otevřít. Ty vogo. Dobrý den, tyjo. Svatojanská noc, ty vogo. Ty vogo, bojíš se? Už tam nic není. To nejde otevřít? Ne. Tak to tam asi bude něco spadlýho zatím. Ale má to atmosféru, ty jo. Jaká na záchodě. Ty jo. Tak počkej, tak jdem zpátky. Aby tam nebylo oběšené. Ty vojedy pokoj. Tohle mě fakt teď zajímá. Jo, dobrý. K tady tý chatce. Že my jsme to ani neobešli, ne? Bez toho se neobejdeš. Dobrý, no, sova pálená mi tady zpívá. Ne, to není ona. Tak jaká. Ty vůbec UFO, ne? Dobrý, no, drak šmak. Tady se dějou zajímavé věci v té hře. Ty vůbec, kdyby tam někdo byl. Fuj. Jak v Outlastu, ne, na začátku. Tam je ve okně přece nějaký blázen. V tu chvíli si musíš říct, nejdu tam, obejdi barák. Jsme ho ještě ani neobcházeli, ne? Jo, jo. Ono všechno tady zamčený. Tady takhle, co tam je vzadu. A? Jo, hele, ze zhora prej šly nějaké zvuky, nebo co? Tamhle. No. Tak to je dobrý, no. Takže, aby se něco dělo, tak musíš vždycky obejít kolem baráku. Říct za pikol. Ne, ale on to říkal i předtím, ale my jsme šli z nějakého důvodu ven. Musíš jít prostě nahoru. Haló? I thought the window was bolted shut. On si myslel prej, že to okna byly zavřeny. Krávo. Kam ukazuješ? Tohle je soukromý pozemek, zařval ten týpek. Ten, co byl venku, jo? Ne. Still here? Who the
Už tady můžeme jít. No. Já mám z toho divný pocity. Dobrý, no, štípačky. Tak nechci vědět, co bude vevnitř. Dej mi pokoj, vole. Prasa, ty obo divoký. Prase. Pěkně, pong. Baset. Absolutně založen. Sklep. Je tam napsaný krví. Tak kámo, já nevím. A týpek hned. O, měl bych se tam podívat. Dobrý, no. Tady napíše někdo krví. Barvou. To je ta červená barva, nejspíš. Tak teď mi asi uhlo ucho. Tak dneska nespím. Jo, tak do sklepa už ne takhle z ostra v druhý kapitole, tyjo. Jo, tak tady byli asi stěhováci, ne? Ne, ne, to tam je za pokoj. Kudy, vole? Do sklepa. A ňáňa? Hojo, hojo, ty vole. Co tyhle dveře už by mohly jít, ne? Ne. Nic. Furt zamčený všechno. Kudy? Kudy do sklepa? Já nevím, nevopustili jsme tu chatku nějak rychle? Nebylo tam ještě něco? Já nevím. Taky si myslím. Ten cylindr, že by si ho nasadil na hlavu. Já si... Tak to jsem rád, že jsem tady sám. Kámo, já jsem podělaný. Já se dal si vrátit tam a podívat se ještě. Dořítě dešník ty vogo doby dával do šuplíku. Ne, nevzal, no, takže já jdu zpátky. Já jsem ho strašně rychle opustil, protože jsem podělaný. Fakt jsem podělal nejvíc asi jak u toho, jak u vizáže. Proč to nemůžu odložit? Kámo. Můžu to pustit. Dobrý, no. Jo, hámo na to. Ty vogu do brata. Žehlička. Počkejte, kde je ten klíč? Děkuji za follow, ahoj. Ahoj. Jak se máš? No. Nevím, jestli jsem ho vzal, nebo ne. Potřebuji tady Lukáše. Musí krásně něco ty. Perfektně. Jsem podělaný. Lukáš zmizel. Jsem v řiti. Počkej, kde je ten klíč, Tome?
No tak teď říká, jdu zpátky. Kvot. Čeku si to vzal, ne? Tak já nevím, kámo. Tak jsi škripl. Já počkám na Lokina asi nebo... Ať to vidí sám, ať je podělá nejvíc. Hej, já se obojím. Jo, sušenku, jasný. A jsem v prdeli. Co tady šmátral? Začínám se docela bát. Proč je zrovna tady klon, kámo? Klony fakt miluju. A co já? Ty fogo. Neříkal, že potřebuji jít do sklepa. Ty vole, to ticho. Perfektní. Tak už jsem se podělal. Jak to? Ochu, měl jsem se vrátit do bytu a teď jsem přišel k těm chodovým dveřím, ne? No. A ty tam stal clown. Ty bogo. Clown František. Dobrý no, tak proč se jim a pojď se mnou. Protože já se bojím. Já si jen dám na ne, ochu. Ne. Ne. No, já jsem jim pootevřeli dveře. Tak to tě hra nabízí. Nabízí tak možná smrt. Do prdele, hochu, kámo, já to nebudu hrát. Nebudu to hrát. Jinak přišla asi tvoje kamarádka. Jo, Terka. Denisa. Není, tam to ty, který jsi říkal. No. Tak nic. Klipnul to někdo, ten tvůj jumpscare. No, to byl hrozný jumpscare. Dobrý, tak já stejně uložím celý záznam na YouTube pak, takže... Dobře. To je dobrý obraz. Tak to s... Ne. Dále bys měl něco otevřít, myslím, kde dole. Tady je otevřít ty dveře z krví. Nic. Šulem. Jo, jsme na druhé straně. Tak tam někdo bouchá. Halo? Kde? No tam, jak jsou zamklý dveře. Ty vole. To byl ten clown. Pičo. A dělej. Dělej! Drž hubu, kámo, z nervozu něšně. Zdrhej! Ty vole! Honem! Drž hubu, kámo, z nervozu něšně, jak šulin.
Ty brugo, zapneš to. Teda zapneš za... Zapni svíčku. Je to boucha? Nevím. Ale není to příjemné. No není no. Ale dobrý je, že můžeš jít ven. Mhm, vizáži jsi nemohl nic. To bude jedno, já radši budu hrát vizáž. Piču. Tak co je, vole? Haló? Dobrý no, tak jsem se zarekádoval, ty vlastně jsem se lekl tvýho smíchu. No FBI to je teda FBI. Dobrý, já jsem vrátnej asi, ne, ty vogo. Vrátnej FBI. Reception. Ha, ah, to je, ty vole, ne, dobrý, já myslím, že nějaká kasce na huchu. Hada? Kdo tady furt bouchá? Ne. Jo, tamhle. Tak jdeme. Takže čere. Proč by tam člověk to odštípával, víš, když tam někdo bouchá z druhé strany? Do Ugandy! Do Ugandy, rychle! To je sranda, tahle hra. Mhm, strašně perfektní, ty ve spodce mám záda, kde bych běžel maraton, ty vole, sprintem. Ty bogo. A tam byl? Tady v těch dveřích? Ne, tady těch tam, těch... Ne, to bylo, jak jsi byli zaseklí, že jo? Aha, jasně, jasně. Tak to je humáč. A nic tam není zatím. Tak co děláš? Děláš si za mě prdel! Hm, tak teď ti tam vyjalo hromada textu. Hm, dobrý jo. Sklep! To hledáme. Hm, dobrý, František šel na návštěvu. Hm, ale nemusíš zdrhat, to jenom prošel, on tam nebude, že? Jo, jasný. Tady to si lehce pamětám. Jdi do řitě. Že jsem to někde zahlíd, tenhle ten záběr v tom sklepě. A ty jsi teda někam vešel a tam byl clown, jo? No má do zpátky do vchodu, ty to hlavně on tam čuměl ty ve někam do skřínky. Ty boga. Dement, co chtěl? Dobrý amnézie, asi časopisy. Dobrý, se bojím. Hmm. Zprávě si schodil trojského koně. Hmm. Já se bojím. Musíš jít za krví. Follow the... Aaaa, ty kokos, ochu. Aňa, aňa. Hmm. Muňa, muňa. Ne, ochu, já tam nejdu. To je tvoje oblíbenost. Šachty. Ty máš nejradši. Hm, jdi do prdele. Ty ve mě mrdnou. Dobrý. To byl dobrý kauf ta hra. Jdi do dupe. Hm. Asi mamka s večeří. Ty vogo hochu. Co je? Ty vogo hochu, mě tluče srdce jak šulda. Ale to je, o tom to je ten horor. Jo. To strašně lidi baví. Jo. To náramně baví. Jako kam mám teď jít? A tam už nic nebylo, jo? No, tam potřebuješ klíč. Aha. Hm, tak to nevím. Halej, hm, dobrý no. Tak ta krev už je všude. Hm, hlavně stín Franty. Klon Franta. Uf, ty pokus.
Dobrý no. Tak dneska si budu hodinu slepovat svý koule ty logo ze stehem. To mi píše, že máš jít zpátky do sklepa. Dobrý no, tak jsem načený. Já jsem si tam myslel, že tam asi musíš chvíli něco udělat. Mm-hmm. Do té díry prej nebo do čeho. Dobrý, tak já půjdu dřepovat třeba. Tak běž třeba skvotovat. Ty víš, co tady je, viď? Já? Mm-hmm. Nevím. Jo. A ty víš? Ne. No tak vidíš, když já tu hru neznám. Jenom vím, že tam prošel ten clown, takhle to jsem někde viděl, no. Tam dole, jak jsme sem šli poprvé. Byl nějaký díry nebo něco, ale nevím. Mhm. Dobrý, jo. Dobrý. Ty Vogo, a co jsem jako Assassin's Creed? To jo, kouká jak já. Kamo, kam zas mám mít? Ty jo, další kleště. Už máš třetí kleště, ne? Mám jít zpátky. Já nevím, ale co přeštípnout těma kleštěma. Tebe něco napadá? No. Tady potřebujeme červený klíč asi nějaký. Ne, lockpick. Lockpick, aha. Tady asi už nic nebude, ne? Ty vole, kámo. Běž nahoru, nebo co, píši check Tomku. Ty kriple, vím. No jasně, ty jsi taková svinělochu. Hlavně ty Vogo, že má sundaný sluchátko, to je takový srap, Vuku. A byl tam clown? Ne, pták mrdá. Ach jo. Ne, já si přiznám, že jsem si teď vybavil tu jednu kompilaci hororovek, že tam jsem si vybavil, že ten clown tam mal líst někde, no. Myšel rovnou vlíst ty Vogo. To bylo super, ty. To hrozně super. Jo, mrtě super. Debente, vole, do prdele, co se děje, ty vole? Jenom se sype omítka. Ty sype se možná tak můj šulin už, ty vole, z toho. Co to je, ruchu? Ach jo, nemůžu. Dobrý, no, tak tady byli asi požárníci, ne? To nebyly požárníci. Dobrý, tak to je Venom asi vy. Venom. Dobrý, už vím, no. Ty vole, zahrádkář Franta, ty vole, spocený záda, ty vole. Koko spíše, moje srdce. Můj šulin. Tak na to máš ty nůžky. Dobrý, jo. Kdybych už na to neměl koule, tak abych se přestřih. Čau, Míro. Jak je? Ty koko! Dobrý, bílá paní asi, ne? Jdem tam. Haja, haja. Hajo! Běž tam, znamená na ní zaútoč. Nesmíš se s ní vůbec mazat. Už tam není, co? To je kripl. Aby se ti neobjevila při ksichtem. Drž, kámo, zobák. Nebo... Nice. Klíč. Zase zpátky do sklepa, co? Dobrý no. Ty, Fogo. Dobrý, já to skipnu. Čau. Čau. To je. Ty vypadá jak z Resident Evil takovej ten Dr. X. Ale nějaký... Co to je? Šáša. Šáška. Ale no, ty zítra Vánoce, yes, ty logo, kámo. Já jsem úplně už tady v prdeli z té hry. Šáška. Vypadá spokojeně. Asi půjdem hrát prší. Kapitola třetí. Kolik to má kapitol? Já nevím. Se podívám. No, nemám mobil. Spocený ty mobil. Fuj. Kolik to má kapitol, když tak, jestli to někdo víte. To bude asi o tom. V chatu, tak nám napište. Takže čere. Teď mají kámo úplně libovou slevu na Resident Evil. Sedmičku, takže přemýšlím, že na to nějak to si dám peňažky. Ale ty Vogo, jako miluju ty hororovky, ale zároveň taky ne. Načítá se to, jak kdybych měl hrát online ty Vogo.
kurde. Ale to byly jenom Sanosy. V pohodě. A příští streamáme Lairs of Fear, hofu, dvojku. Jsem si teď udělal radost. Si myslím, že tam bude dost kapitol. Já si pamatuju taky, že tady to je, když na YouTube jsem koukal Mrťana taky ty střihy těch to a vím, že tam byl takovýhle clown kámo. Říkám, no tak to musím. To je ono, no. Ale nevím tady to. Ale víc z týhle... Endingu, nevím, myslím. Ty fůl. Ještě Mírovi musím pak ty nějak přispět na streamu. Na Vánoce. Jako dobrý skutek. Teď to vypadá docela v pohodě. Jo, a za chvilku u dveří zase bude clown a já mu dám ty vogo, nevím. Na solar. Na solar, ty vogo, heverem. Čím já jsem přišel takhle k těm, že jo, tady jsem přišel dovnitř a on tady takhle stál. Oh. A čím měl do těch skříněk, a ale co nevím. Pak? No zmizel, jo. Aha. Já nevím, co teď. Nikolaský. Aha. Jo, máš ukázat ten diář Emně, nebo co? Ale nevím, kde Emma je. Honey, you won't believe what I found it. Hey, Emma? Can you hear me? Emma? I was calling you before, but you didn't even answer. Myslím, že tam bude nějaký face úplně znechucený. Death Note. Brý, tak abych to tam přišel spravit. Dobrý no, dal za to emoce. Vajíčko hapalo. Ono to je jednu část, na tu se netěž hrál, to na streamu můj kámoš. A co tam děláš? Jako já už mám docela těžko kámo na hrudi. A furt se to bude jednat od, když tam bude ten clown? Máš jít do sklepa. Dobrý no. Já něco ti radit. Dobrý no. Dobrý, potřebuji flashlight. Jo, ono mi to nepustí. To je dobrý, ne? To je ono. Ale kde najdu flashlight? Ne, že jo, sorry. To je hustý. Čiže tam není jumpscare, jak svině. Dobrý, no. No co tady ty dveře, ty nejdou nějak otevřít? Tady to na té druhé straně. No nejdou. Jak to je možný? Na chustu kliku? Jo, počkej. Nic? Ne, jenom flaška, aha. Škoda. Flashlight, no nevím. To musí být někde vidět. Tady no někde jako vidět. Dneska to vidím tak, že budu odcházet ty vogo ze streamu s holou prdělí ty vogo do vany. Rovnou. Tyjo, super hra, ale baví mě to zatím. Jo, strašně mě to baví. To je výborný, kámo. Není nás na půdě třeba baterka? Nevím. Ale jestli chceš, tak nějaký části ti budu říkat znakovou řečí. Já se otočím a ty jenom to sluchátko, jenko já. To je tý vogo. Ach jo. Já jsem fakt Disney posera. No. Já bych to nemohl hrát ty hororovky, tyjo. Jenom takhle koukat a to mi stačí. Jo, hlavně, že z toho máš prdel. Ale to je super. Jo, čeká. Já to dělám pro zábavu. Nemůžu nějak jako... Ne, nemůžu to počít. Flashlight, kámo, kde by mohl být flashlight? Nevím, nějaký garáži. Někde, kde jsou. Nevím, nářadní. Zkus kliknout jenom. Nic? Nedá se. Ne, tak to už nedáš nahoru. Když to dáš dolů, tak už to nedáš nahoru. Co v autě nemůže být flashlight? Nebo v kůlně nějaký třeba pak? Nevím no. Jo, vlastně jak tam byl ten klobouk, tak možná tam by mohlo být flashlight, ne? Se uvidím. Do sklepa, ale musíme jít flashlight tam, musíme najít flashlight, mě to tam nepustí.
Tady nic, asi víš. Jste ohraničený, to nemůžu. To asi ne, toto. Chci obejít baráku, oni to řekne, co máš dělat. Počkej, co tady bylo ještě třeba? Třeba nic. Tak to mi udělalo radost. Jo, spůdy. Spůdy, říkal. Je, jako to jo. Flashlight. Až někde na půdě. Jsem to vyběh, jak už jsem Bolt. Spíš jak už jsem Bolt. Nevím, co jsem to řekl. No, tam nahoře nemůže být. Jo, tady, nice. Jo, já jsem říkal, co to je. Zkontroluji fuse box. To znáš, ne? Fusey. Jo. Ve sklepě. Jo, jasný, no jo, jasný, ona nejde elektřina. Jo, jasný, jasný. Jo, jo, jasný, kolego, hele, haja, haja, maja. Dobrý, tak to ještě by se muselo rozsvítit. Tak si pořiď selfie třeba. Jo, dobrý, tak a scéna. Dobrý, teď blikneš a bude tam ksicht, ty To je umáčka. Aj, ty, jednorožec. Dobrý, tak teď se na něm projedu. Až na to, že nemá žádný roh, ale nevadí. Tak jsem se ho třeba strčil do prdela a zlomil. Ty jo, to je docela přívětivý sklep. Jasně. Fuse box. Tady, napravo. Ne, nic. Hej. No, tady. Skřínka. Dobrý, no tak to je něco pro elektrikáře. Takže tohle jsou pojistky, kdybyste nevěděli. Chybí mi pojistka. Jsou ještě takový ty keramický starý. Prohledej tím, stodolu, ti to píše. Stodolu, jo. Shed. Já myslím stodola. To je taková ta, co byla zamčena, jestli víš. Jo. Tady podle mě jako dobrý, tady přes ten den. Horší je, když se to přepne na tam tuto. Jak by byla ta stodola? Nevím, a tohle altán. Tak abych se neugraloval něco. A teď na té pravé straně byla stodola, ne? No, asi jo. Já nechápu, že tam není. Dobrý, jak ty jdeš asi do světa. Jak Honzo. No. Cože? Ty jo. Zase tam nechal holiny gól. To tady někdo nechal si safari udělat. Tak kde by to mohlo být? No, rozhodně nedaleko. Prostě 100 dola. Tady. Jo, to by mohlo být. No. Ty jeho. Halo. Haja, haja. Dobrý no. Ty jo, tak to je bomba. To je od barvy, že jo, ty stopy. Jasně. Někdo si tady hrál s tamponem. To je vrtačka. Kvantonový lokalizér. Dobrý, jo. Tím budeš rozstřelovat všechny monstra. Já nevím. To je jak něco z toho... Něco hledat, Alien Isolation. Sorry. Jak z Alien Isolation, jak jsi měl tuto? Jo. Počkej, ale... Pořád ti to píše, abys prohledal z toho dolu. Ty hledáš fuse, ne? No, ale on není tam. Ale je to dobrý, baví mě to. Až než se to zase přepne. Do prdele, kámo. Dobrý no. Dobrý. Kloket má asi ze železa. To prd. To se zase děje. Dobrá nervka. Tak tím budeš asi koukat na duchy, tyjo. Jo. Je to úplně podobný jako to v tom Alienu, ne? Takhle to je. Dobrý, já má to na baterku asi, ne?
To ne, snad ne. No, že tady si ukazují procento, víš. To je, jak hodně jsi přiblížený tomu, ne? Aha. Nějakému tomu cíli, nebo ne? Jo. Máš hledat kvantový mraky. Nevím proč. Co je? A vzdálenost od mraku je počítána v procentech. Jako vyšších. No. A krátký zvuk ti dá informaci, že asi poblíž nějaký mrak nebo co. Dobrý, tak a tady ty rámy, podle toho, jak jsou zelený, tak jdeš tím správným směrem. Víš to, Leo? Jo, tak. Tak. Dobrý. To je ono. Teď musíš skenovat nebo dát impuls, nevím, jedno z toho. Skenovat. Dobrý no. Znovu zase mám jít někam, nebo co? Najdi kvantovej mrak. Jež dobře, no. Asi, nebo ale nevím. Už se nejsou procento. Já už. Maybe it's all about stress. On the other hand, I have to be certain that we're safe. I should use the pulse to make the quantum cloud visible, otherwise I don't see a thing. I'm at the source, but I can't read it. Anomálie detekována. Dobrý no. Tak to bych zavolal kněze Františka. Můžu? Musíš zničit anomálii. To bude asi tím impulzem pravým. Takže tady mám dát impuls, jo. No ale tam jak... Jo. Co pak řekne? Dobrý. Jo. Musíš prostě zničit tu anomálii pravým. A teď asi máš jít za další, nebo pod co? Sebe. Až od sebe. To mi zajímá. No, nevím. Fire. Co znamená fire? Fire, dej fire. Jo. Co? To se budu střílet po něčem, ne? No musí zničit nějaký anomálie, ale já nevím, kde jsou. Jestli je vidíš v tom displeji jenom. Ty vogo, hochu. Jo. Ahoj, ahoj. Zdravíme. Počkej, já neukazuji ti to tady jako? Tohle je ten zelený ten. Bot. No asi jo. Jo jo, to je ono, tady, vidíš ji? Musíš na ní střílet. To je ona. A jo. Dobrý jo. Když najdeš to anomálii, tak se tam většinou někdo modlí. Tak se pomodlit. Ptali jsme se Shiri, jak se má? Ne. Tak jak se máš? To mě zase zajímá, až to půjde zase do tujího něco, ty vůbec. Shiri. Ty to tady taky dlouho nebylo. A my taky. Cože? A my taky. No, já tak měsíc jsem nestreamoval. Žebřík do nebe, ty vůbec. Stop. To má červený. Teď získáme nějaký lano z toho žebříku. Aha. Když tam někdo je. Musíš ho zabít. Ne, tak ne. A to už máme naskenovaný, ne? Musíme získat nějaký lano. Aha.
Já jsem mám skvěle, co vyhoš, perfektně, skutečně perfektně. Já jsem dlouho, no, nebyl čas. Jo, to věřím, no. My se máme dobře. Žuji jenom pany. Nevnímá. Cože? Že se máme dobře. Jo, jo. Ne, tam se vrať. Tam podle mě musíme něco udělat, ne? Běž do altánu. Tady musíme něco udělat. Ale co? Ale to píše do altánu, kde jsme šli. No tak, já nevím. A proč jsme šli sem, teda? No nevím, tak mě to tam nalákalo. No právě. Nalákalo. Hajo, hajo. Hajo, už hrajeme hodinu. Perfektní. Ty jo, to letí. Už tady trošku zaskáčem. Tak ty jdeš do altánu nejhorší cestou. Bohužel. A? A já jsem nechtěl třeba. Ty vogo, výborně. Hustý. A tím mladem můžeme schodit ten žebřík, ale jo, to. A to už nevím, kudy bylo. Jež dobře. Tam doprava. A něco nového? Asi ne, no. Na nový mikrofon až, no. Dobrý, no. Přesně jak. Málem tě to majzlo. Nevadí. Ne, mě určitě ne. Dobrý, chodíš tady jak detektor kovu, jo. Lovce duchu. Tak to je jasný, no. Pěkný, no. Někdo tady rozbil marmeládu. Najdi tady hodně cestu. Dobré. Děkuji. No, díky Twitchi a lidem tady taky, tyjo. Jsem se to mohl pořídit. Jak se jmenuje? Hyper? HyperX. Quadcast, nebo tak nějak. Asi jo. Ty ruce. Nebo ať jsem si vytrh sluchá. Tak počkej, já si tam takhle pod to. Já ti to nevytrhávám. Dobrý, no. Co teď? Jdi za srdcem. Mám skočit dovolu, nebo co? Máš následovat krev. Takže dolů. Perfektní. Ty jo, chatrč. Starý hovány. Ale jo, je to dobrý, to je. Co koukali, že ta hra jako gameplay full má tak 6 hodin 5. 6 5 hodin? To nestihneme dneska. To má, no. Takže se těším, až to tady budu hrát sám. Já taky. Protože budu mezi moderátorama. Jsi taková hlava v tom skenu, tyjo. Bez tak. Můžeš stabilizovat nějakou anomálii pomocí lokalizéru. To nemůžu nějak přesto. Tak ještě jednou. Ne, nic. Takovýhle lano, kámo, to není jen tak.
To je špatně. Ale ono to asi vevnitř, ne? Ten... Asi jo. Nebo skrz to? Je to? No. To je blbost, ne? Počkej, nemám něco. Hák, klíč. Klíč na provoz. To asi ne. Když se tady obejdu. Dobrý no, tak on je asi fakt schopnej, ty vole. Tak to zpátky, no. Asi ano. Silent Hill. Včera jsme koukali. No, ještě jsme to nedokoukali. Ani nedokoukáme. Tak to musí jít nějak, ne? Bych chtěl nějaký nůž? No. No je co? Máš tam skočit pomocí bedny. Aha. Okej. Okej. Jo. Zase slepec, ty. Dobrý, no, tak tady hopsám jak Super Mario. Jo. Přituhuje. Taková chatrč, tyjo. Jseš fakt milionář z chatrče. Bím, balík sena. Je tady to, ne? Jo. Hej, co je? A tak to nemáš střílet, ne? To no, teď mi to nabízí. Já nemám dát impuls. No, je to tady. Nic? No. Když tady neviditelný paprsky, ty bobo. Tak co je, hochu? Ze zadu. Počkej na strom. Nemáme jít náhodou. Na stromě. Počkej. A jo. Nice. To. Jde impuls? Co je tady? No. Nic. Ne. Tohle nejde. Tak jsme to asi tam zajmuli už, ne? Ty vogo, tady si zastřílíš je. Tak taková ta hra, ty vogo, děcka s těma, jak... S těma pistolkama střílíš ty duchy. No, dost do toho emoce. Jo, jo. No co teď? Těším se na ten záznam, až uvidím, jak se slikal. To je taky no. Já tam ho. Hotovo. 98, 90, stop. A? Baba Yaga. Nice. Karambit. No skoro, speed bayonet. Haja, haja. No tak ty vogo, tak to bylo hodně velký švihnutý bitem, bičem. Bitem. Bitem. Běž jdou po stodoli. Do stodoli? No. Ale tudy ne, že? Jsem se jen zeptal. Bylo kudy? Jinudy. Nejlepší by bylo... Nevím, tyjo. Nevím kudy. No, tudy. Ah.
Aha. No tak to fakt dalo to emoce, tyjo. Haja. Jo, dobrý, no. Dobrý. Tam chceš do té stodoly. Proč ne? Půjdem na ten zámek, hochu. Asi dovolu, co? Jo. Dobrý, no. Tak tady někdo lovil ty vodojáma. Sorry. Pohodě. Ta hudba se mi nelíbí, mám pocit, že někdo je za mnou, hochu. Ne, to je jenom pocit. Ale jestli to do dvou sekund neschodíš, tak jsi zase mrtvý. Ty vogo, bomba. A jelen. To si vyfoť, no. Jestli to na Instagram. Čekej. Dá nějaká bedna. Se jdu vysmrkat. Nice. Dobrý, no. Čekaj, jak se tam dostanu? Nechápem. Jaj. Čekaj. Můžu to? Jo, můžu, nice. O, pěkně, hezky. Co je, jsou furt free filmy zabanovaný? S tím půjdu tak hodinu, ty vogo. Určitě. Jo. Asi budu na furt, ne? Zase ne, spíš. Dobrý. Je vidět, že to to dalo moc. Takže čede, co se tady děje? Dobrý, no. Posunuli jsme se. Já budu, ale našel jsem jinou stránku, jakou? To mě zajímá. Takže jdu zjistit, kolik máme kapitol. Co to má? Bomba. To odpráskne. Jak se to jmenuje? No, ani nevím. To hřítě. Fuj, tak to je dobrý humáč. Ani ne. Dobrý. Já vím, že se v tom vyžíváš. Co to je? Nice. Pojistka. Bombuj, jo, tak to jo. Tak super. Jak se to jmenuje ta hra, chat? Co to hrajem vlastně? Tady můžeš vědět na rýchory. Jedenáct kapitol, myslím. Pěkný. Tak to je dost, jo. Teď jsme ve třetí. Nevadí. Používá to stejný servery. Aha, fakt nice. Si myslím, že až zapnu ty pojistky, tak se něco stane. Dobrý.
Power's back on, I guess. Interesting. Or maybe it's no big deal. That just wouldn't be much of a pull. Well, my job here is done. I better go back under Emma's thumb, considering her mood swing. It's only the third month. What's it gonna be like every month? Ty kokos postižený, ty vogo. Kloboučnice. Dobrý, on že v tom schová blbá bobka. Tak vtip se nepoved. Cylindra se tomu říká. Red Dead Redemption. Stříček Joe, tyjo. Ty jaký máš prsten? Rhythm House? King of Pop? Pán prstenu. Nějaký čas později. Box plný peněz. Když je ta hororová část, tak se to většinou odehrá z toho let zpátky. Jo, takhle. Tak tady máš šulu, kam. Hello, pane. Hello, pane. Uhu. A maluj. No, napisat to. Jo. Tak já potřebuji vzít jenom štětec. Tak to seš nebo dobrý váleček. Štětec. No, tak to mě baví. Simulátor, ty vogo, natírání. Pěkně, ať mě děláš čmouhy. Měl by si to dobrat barvu trochu do toho. Nabízíme to, můžu. Tak to je super hra za 2 eura. Jaký vůbec stará ta hra? Nevím. Já kdybych věděl, jak se jmenuje, jak se o ní něco přečtu. No, to udělám jinak. Se podívám, co hraješ na Steamu. Podle toho uvidím. Co dělá? The Beast Inside. Se modlí na kláhy. The Best Inside. The Best Inside. The Beast Inside. How long to beat? 8 hodin, ty. Jako hraní? Průměr. Ty vugo. Zase obraz. Ten už je většinou pod obraz. Třináct kapitol. Pěkný, no. Solidní. Solidní nátěr. Uch, jo. A co si budem? Chybí mi to. Twitch. Vidíme, jak ti bude chybět tohle. Dej pokoj, ty, nebo ti to narvu do prdele už, ty. Střelím ti to jako čípek, ty. Takže to dohrám za 2 měsíce, ale dejme tomu nějak, no. Něco jako ti s tím do prdele. Neboj, prosím tě. Jedno. Chuto jak z toho, ty. Tak z Rumburaka. Resident Evil. 7. Dobrý, no, třeba nevím vůbec dozvonit. Ty demente, ty vogo. Ty mě nevěříš, David, Maty, vůbec. No, je to nepříjemný spíš. Tak mi to dovol zopakovat. Tak kdybych, ty vogo, stál nad tebou, ty vogo, v posteli a že se pochču.
Dobrý no. Ahoj kamčo. Jak je? I don't know. Hurra hurra. Dal za to emoce. Dobrý ty vogo. Blej iPhone, tyjo. A je to PogChamp, to takový telefon, tyjo. Cože, jak už jsou zabydlený, ne? No, jo. Sky. Machine in the office. No. Alias použij robota v kanceláři. Ještě tady je kancelář, tyhle. Pokud už ho mám asi. Dobrý baron, ty. Musím to psát. Co to je? Přesí stroj. Následují instrukce Enigmy. Tohle z toho, kdybyste nevěděli, tak to je stroj, kterým se dešifrovalo za druhé světové války německý šifrovaný zprávy. To mají zase se... Tady je reset, nebo co to je? O tom je film Enigma. Nás ty Spider-Man nejvíc. Ty kolečka? Nejlepší. Co dáme ten papír? Prej musíš nejdřív otevřít nějaký vrchní víko. Však jsem otevřel, ne? To není vrchní víko. Víko? No, nějaký vrchní, já nevím. No tamto, nebo na co jde kliknout. Jsou prej očíslovaný ty kola, takže to nepodělej. Jedna... Takže po jedna, jako dva, tak. Počkej, 20 B, co to je? Teď nevím, co jsem udělal. Dobrý, jo. Dobrý, vrátil jsem to. Tak asi po pořadě. To nevím. A dá mi návod nějaký. To je římsky? Jo. Čekaj. 21, 21. Má se s tím hejbat? Teď ne ještě. Nejdřív tam budeš moc naskládat. 21, 21. To já nic neřekl. Tak je tam dej postupně zatím. 3. Ne, to je 6. Jo, počkej. To je 5. Jo, tady to je, aha. Pravý. Přečti si ten návod, on říká, že to takhle není správně. Počkej. Já si zapamatuju, musíme dát římskou 2, 4, 5 a 8. 2, 4, 5, 8. Dva. Čtyři. Jak to bylo? Pět. Je tady? Ne. Veškej, je tady. Ne. Ne, tady. Osm. Osm, je tady. Jde to ne, jo.
Teď musíme nastavit tohle z toho. Set the numbers in this windows to the following position. 2, 14, 6, 22. Jo. 2. 14, 6, 22. Jeď od druhé strany. Dobrý, už to přijel. Teď musíme otevřít nějaký spodní ten, počkej. Asi. Korník. AFG ZRT. Zkus, AFG ZRT. Dole. Pod tím tady. Jo. AFG ZRT potřebujeme. AF G ZRT. Zpátky? Zase na ten papír? Mhm. Password. BPFLUP. BPFLUP. Počkej. Jo, sorry. BPFLUP. No, zkus zadat BPFLUP. Že jsem slepej. Jo, by tam by napsali někde pátek, ale nevím kde. Tak se nám otevřel šuplík, tyjo. Tak tady se někdo špatně oholil. Fakt tam toho hodně má. Covid je to čtvrtá. Co budeme potom dělat? Nevím. Jak jako? Po streamu. Uvidíme. Můžeme si něco pustit. Můžeme, no. Můžeme na Discordu, ať se kouká jako kokos třeba. Kdybyste chtěli. Jak dlouho chceš streamovat? No, se ještě chvilku. Dobrý, chceš... takže do jedný. Ne, to ne. Ne, hochu. Je to v prdeli zase, ty vole. Ještě chvilku. Ale tak já bych to ukončil už teď. A těším se, až se podívám na záznam, ty. Já taky. Ach jo. A hlavně jak se lekneš toho klauna, co tam proběhl. Dej mi pokoj, kámo. Haja, haja. Haja, haja, hojo, hojo. Ruka spravedlnosti se to jmenuje, ta kapitola. Já mám tak ruku v řiti spíš. Kam teď? Nevím. Check your father's bedroom. Takže nahoru. Otcova ložnice. Takže asi nahoru. Počkej, on vyšel tamhle, že jo? Já. Nejseš sám? To prdele, kámo, ty ve té chujovina. To je dobrý vědět. To je dobrý, ne, že nejseš sám. Jsi vtipnej, ty vogo. Jakože se nemusíš bát? Mhm. Spojdu. Jsi tady se mnou. Zkus to otočit. Dobrý. Tak to nepomohlo k ničemu. Já
Vlastně rožni tam. Dobrý no, tak teď mě z ničeho nic přifajčil tady. Přifajčil. Ty zabarikovadoval Véno. Tak to jsem zase nadšenej, ty vogo. Dobrý, tak já třeba odletím. Smrdí to tady čarodějnici. Super. Jdi do řitě, hochu. Kámo. Jdi do řitě. Jdeme do vyšších levelů teď. Vlastně to nezajímá. A tak tam nic nebude. Co tam nejhoršího může být, ten klaun. Ne, huchu, ten dech. Já úplně nemůžu, já to nenávím. Piču myši. Tak já. Tady máš monitor. Stačí se jen dívat. Ty bo... Běž za něj, rychle! Ať nezdrhne. Dobrý. Přišel děda mráz. Já potřebuji smrkat. Díky no. Ne, fakt, já si jdu pro kapesní. Freaky ty. Perfektní. Lockpick. No a kde je nějaký lockpick? Už to nějak zapálit. Nice, bouchačka. A lockpick, nice. To mi fakt půjde s lockpickem, ty vogo. Tak co? V pohodě, už mám lockpick. Nice, víš kam přijde. Nemáš od posledního? Jít vždycky? Od zádu ne, z druhé strany. Ze předu. To si myslím teda. Tak za 2 hodiny se vám ozvem. Teď to zajalo, já jsem si nestihl přečíst. Dobrý. Hezký. A to neklikáš, ne? To se čem zvednout, to máš. Ne, máš kliknout. Jo. Dobrý, tak abych tady nekliknul tu spoušť. Ty vole, nejpokoj, teď jsem měl zase v ruce revolver. Teda zas, měl, no. Ty jsi měl v té hře? No. A co jsi s ním dělal? Nevím. To mám na klauny večer, jestli sem přijde nějaký, tak ho sejmu. Tak abych se nebojal. Nahej. Jo, revolver. Ale nevím, k čemu mi je. Nice, olej. Tak to jsem z toho celý holej. Ty jo, pásek. Tak ten jsem v životě neviděl. Otec mého pásku. Chtěl jsem to říct obráceně, nevím proč jsem řekl tohle. Když to je pásek mého otce, ale pořád. Nevadí. Mám slabší chvilku. Já ta rýma. No a co teď? Jo, máme lockpick, takže do sklepa. Do sklepa. Tak to jsem nadšenej. Já myslím, že ten klaun je nadšenej víc. Jdi do řitě, kámo. Haja, haja. Dobrý den. To by tady neprošel zas. Mrdám to, kámo. Ty jo, tak teď mě zatuhlo docela. To mě zatuhlo, až se mi stávalo půlky koule, ty vogo, kámo. Ty vogo.
Já myslím, že i v kokosoj zatuhlo. Ležím! Ježkový oči. Radši běž. Dobrý, zase tady na mě vyběhne ten šůj. Teď už ne, to bylo jenom jednou a tam se neopakujou, víš co. Tak abych se neopakoval já. Se budeš opakovat až to. Počkej, kde bylo to s tím? Tady. Zkus jenom bez kliknutí nahoru. No, musíš tady shakenout, že jo? Jo, takhle. Jde ti to dobře? Tak teď to přepálil docela. Prčic. Perfektní. Jenom tak lehce. Dobrý, tak kokos se už ani neozval. Tak kokos je asi mrtvej, jo. Budíš ti žehnej satan. Tak to radši ne. No? Zabir! Prkenýho vény, ty vogo. Škoda. No dobrý. By ta myš neskončila mým klíně, ty jo. Zkus jenom prkla. Jo, tak to je spíš skokanský můstek, ne, tyjo. To jsou spíš zatvrdnutý liže. Hezký, pěkný prostory. Tak to fakt miluju. Pěkný prostory, tyjo. Teď si to užiješ, tak to jde do hřitě, kámo. A říkám ti, budeš sledovat ten monitor, nebo to do tebe napálím. No, tak abych ti to nevzal, nenapálil ti to do prdela. Aja. Já se spíš bojím, že se leknu a uprdnu si z toho, protože jsem fakt natlakovaný. Tak chcem, abych zvednul monitor. Teda mikrofon. Co to je, to jsou ty samý? Katce. Dobrý, tak aby zas nepřišli rodiče, spíš moje máma. Ty se baví. No, takže jdu za zpátky, jak chvilin. To snad ne, ne. No jo, tam nemůžu dál. Tak to je super, tyjo. Super, jak super ceny. Super ceny v Lidlu. Super ceny v Kauflandu. Jako bych to nečekal, ty vogo. Předvídatelné? Jo. Dobrý, já ještě dneska pojedu domů. Dobrý no, tak aby při cestě v lese ty vůbec někde nestal klaun. Dobrý, tak abych na to nešla, a neměl tam 120 za chvíli. Takže minus 120. Tak vtip se nepovedl. Asi v peněžence minus 120. Dobrý, tak to chci. Si vezmu ty tohle nos na streamy ty vůbec, pojď za pánko. Budu barom ty vůbec. Říkej si hrabě Šobert, jo. Tak ta sirka to osvětluje docela solidně. Aby ti neskořili prsty. Tak aby mi neskořil prdel, tyjo. A proč už nemáš lanternu? Nebo? Tak šetřím. Jo, takhle. Hezky. Tak co je, vole? Co je to tady? Pořád ten obraz, tyjo. Tě pronásleduje jako v Layers of Fear. Jsem zase... Jo, počkej, aha. Španko, te babičko, čaruj. Nic? Dobrý, tak vtip se nepoved. Počkej, no. Hezky. Co to máš, bongo nebo? Šulím. Mám džina, vole. Džina z lampy.
Brýte, co se rozeběh, ty vůbec jako... Jak nevím. To bude někam do, zase do dílny nějaký. Dobrý no. Nebo do altána, nevím. To vede vlastně tam k tomu. Altánu. I jo, jak jsme šli podle mě, k, víš? No. Jo, to tady to úplně jiný. Jo, to je přesto. Čekám, že se zboří most. Na rýchorách, ty vole. Jste zase za barágochu. Tam chceš. Do pekel, tak možná. In, on říkal in, to je hospoda, ne? Nebo hospoda. In, nebo jak se to jmenuje? Inn, anglicky. Je to nocleh třeba. No, hostinec, ne? Nebo něco takovýho. Inn. Ty vůbec, tak teď jsem měl magnet asi u sebe, ne? Co to je? Ale vem to. Kámo? Jak mám tu nervku tady? Proroctví, ty jo? Až budeš střílet, tak já taky. Takže já budu střílet zase vedle, ty vole. Hlavně mi nezapomeň říct, že se trefuješ. Neboj se vystřelit, jestli ti to ta hra nabídne. Dobrý, jo. Oběšenec František. Když tak střílej do něj. Magic. Co se děje? Erkem přebíjíš, ale... Hned je to veselější, co? Když má člověk zbraň. Já mám pocit, že jde za někde za mnou. Tak zdrhej radši. Proto tam máš ten sprint. Dobrý, běžím jak pro kebab, ty vůbec. Před zavíračkou. Ačkej, neboj se. Co neboj? Chytráku, chceš jít hrát? Ne, si jom se rovně. Ta krev docela svítí, no. Barva, nebo co to je. Já jsem v prdele. Nejsme. Prostřel. Tak sorry. To asi nepůjde. Umáč? Nalevo. Kdyby jsme už šli, ne? No, to je asi. Ale mě nestřílej zbytečně, máš jenom celkem kolik. 10 nábojů teď. A každý náboj, ne, to bych neudělal. Fakt bych do toho nestřílel. Já to nám klíčíš. Musíme se porozhlédnout. Ochu. A počkej, se vracíš, ne? Vracím, no. To nechcem. Podle mě musíš jít buď to nalevo nebo napravo od ty stěny. Třeba na něco dojdeš. Tak jsem šulin. Kdybych tady nebyl já, ty vůbec, tak to je. Co je, co je? Nahoru. Honem! Já vahal mám se očít, jako projít jenom. No říče. Kámo! Ty! Vole, do prdele! Hezky, hezky. Pěkně. Dobrý, mám tak možná hovno v prdele. V kalhotech teď. Dovol mi to tam provětrat nervkou. Dobrý. Teď jsem se, ty vole, ztratil. Clip it! Clip it! Já se leknu vždycky hlavně tebe, ty jo. Dobrý, no. Já hlavně sebe. Jde. Oni se ti spawnou za zadkem možná. Vždycky, když si prdneš. Tak se spawnej. No, vtip za stovku. Já se soustředím spíš, abych se smál. Já vím. Tak mám pocit, že už jsem šel za rypu. Jsme šli po takovém nějakém mostě, ale běž za krví. Dobrý. Dělej! Ty vole, přestaň, kámo, ty mě úplně znervozňuješ, ty vole. Ale to je účel. Ty vole, tak aby nebyl můj účel něco jiného udělat. No.
Dobrý, tak já se asi vrátil na zpátek. Tak to je bomba, tyjo. Počkej, myslíš, že je fakt? No to je ta brána, kterou jsi obešel. Dobrý, jo. Běž za krví. Nasadíš vždycky jaký sprint, tyjo. A nejdeš do piče, satan. Třeba vidím plný hovno. Co by za to dali hráči Amnézie, kdyby měli revolver u sebe? To jsem čul, že se někdo tady spamuje. No, jak abys mu neběhal do náruče, jo. A neumím dělal haja haja! Já spíš udám hojo hojo. V klidu. Dej mi pokoj, ochu, tak ty vole. Neboj. Já si těm vybírám. Dobrý, no. Vysmrkám se na tvojí. Tak já tady třeba nejsem pro prdel. Ty vole, já mám těch 10, 7 teď. Dobrý, jak já si dám třeba na tvojí počest tu višňovici. Tak dej nám. Mám zase pocit, že jsem přišel úplně na zpátek, kámo. Ne, tady jsme tam byli. Já mám... No, tak byli. Hej, když jsem tady přišel. A jo, tak zpátky. Ty vogo. Kámo. Co se děje? Nevím. Běž za krví. To je jediná stopa. Vzíte mě. Asi dohrajeme tuhle kapitolku. Jo. Dobrý, no. Tak to je bomba, tyjo. Kde je ta krev? Co mi stročil? Tyjo, jo, o něm víš? Já si myslím, že se s ním tady musím fightit. Snad ne. Tak on se vždycky zamlží, že jo, tak. Aha. Tady, tam je dobře. Pěkně, Red Dead Redemption ti dalo školu. Školu života. Školu na zacházení se revolvérem. Dobrý, jsem rád, že se zasmál se tím trošku. Podles. Podles. Nejde. Tak to je super. Jo, to je ono. Tak se zase zamlžu. Hele! Taková není tak strašidelná. Když máš revolver. Počkej, prdele. Kde je ten zase ten manglang? Hezky. Po krvi jdeme. Počkej, ne, já jsem zase spad z toho, kudy jsem tam šel? Ne, dobře jdeš, ne. Ne, já jsem tam spad dolů. Asi, ne, no, počkej. Ne, jdeme dobře. Myslíš? Jo. Tady jsme. Jo, máš recht. Díky, to strašně mata. Dobrý, příště to uznám líp. Doufám, že se přede mě nehodí Ender Pearl. Mateldo, vy lázně. Kde? Tak už třeba skapy. Po krvi rádeme. Počkej, tady jsou schody. Schody z písku. Schody do nebes. Jo, tolik nábojů, nevím, dobrý. To se hodí. Silent Hill. Kapitola 5, tyjo. Norton. Zabij Nortona. Tak pojď, baby. Počkej, co mu dal hit? Jo,
Dobrý. Tak. To je Luštin. A to mi vykáš. Ne, tak budeš moc. To znělo jak ty Vogo v Robloxu. Tajlštyn. Tajlštyn! Co mám dát? Dál to. Kdybych dal restart ty Vogo. Kapitoly celý. Tak to by mě mrzlo. No tak já nejsem checkload. Opováš se? Ne, boli to ani nabity. Tajlštyn! Stream za všechny prachy. Tak jak to, že ještě nevidím donate. Tak to bylo vtip za stovku. Minimálně za pajdu. Tam ještě byla munice. Už není. Ale byla tam pěkná ulice. Zabij Nortona. Víš, co je Norton? Ne. Antivirus. Tak to mě potěš. To je on. Mám být asi nějak daleko, ne, když udělal ten smoke. Jo. A zkus mířit přes pravý to do něj. A vyhejbat se těmi ohavdům. Jakmile začne řvát, tak dělá tady ten prd. Tak to je. A vždycky, když udělá ten zvuk, tak háže. Hezky, hezky. Pěkně, pojď do něj. No, to co je to tam. Kam zmizel? To teleportujeme. Teď přijde neviditelně. Pozor, hodím, střílej, střílej. Kam on nezrozumí. Teď to si dobře prd. Ty fuku, tak to mi šlo kolem ucha. Dobrý, tak já nevím, se hraju hororovku nebo ty Vogue Magic of Char. Mám strašně... Ty Vogue Armageddon. To je vůbec hororovka. Jo, ne. Když chceš. Je. Jo, napravo. Je. Ty Vogue! Haj! Střílej, střílej, haja! Nabídnil mu Višňovici. Dobrý, jestli mu nabídneš ještě Egra s kolou, tak jsem mě skončil. Oh shit. Jsem mu zamržili brýle, ne? Dobrý no, tak to je v příti. Ty Vogo, dělej, jdu jak po rumu, ty Vogo. Prd. Vůbec se nestyď. Za co? No, napálit to není. Ty Vogo. Hezky, hezky, ty jo. Teď musíš být ostražitý, jak řípa. Bude prdět. Ty Vogo, dal jsem ho. Vstup do hostince. Tak to je dobrý no, chci jedno pivo. Právě jsi z někoho udělal neboštíka. Dobrý no, tak spíš si připadám jak v kostele. Je to docela příběh. Vypadá jak z Resident Evil, ty Vogo sedmičky, ten hlavní taková ta síň, ty jo. To je síň slávy. Všichni ten barák? No, ne. Co malou, ty Vogo. Dammit, ty Vogo. Tak dobrý, přišel kacíř a odešel za to. Jasný. To je ten tvůj táta, ne? S tím asi jo. Tak to je For Honor, ty. No přesně, já teď jsem to chtěl říct. Dobrý no. Nikdo není doma. Zdar, bratře.
Hezky. Hotovo. Já myslím, že dobrý. Pro dnešek. Ne! Pěkná hra. I když to ještě nemám dohrony. Ale bavilo mě to. Taky, hlavně, že jsi do toho dal city. Jo, a emoce. Tak co, jak se vám to líbilo, lidi? A century ago. Fucking hell, but it's impossible. I don't know how, but it worked. Maybe nejlepší byl sklep, je to od tebe vidět. Těším se na to. Co je taky. I'll notify David, this will blow his mind. I've made more progress than his entire team has in months. Tak jo. Dobrý no. Tak já tady přišel jen tak pro srandu. Tak zítra pokračování. Už jenom maty. Bohužel, takže to bude pro mě ještě víc trestný. Sejmu tu webku. Sorry. Oh shit, je nabitá, tak jako bacha. Tak to byly herecký výkon, jak já při čůrání. Dobrý, jo. Ta hlava. Ty jo, to je Luštin. Skapal jsem. Tak tomu říkám Patrovič. Tak mi dej zlatýho Patroviče. Trefil, ale... Ale hovno. Ještě jednou. Tak si ze mě děláš srandu. Klidně ruku. Yeah! Ohoho! Ty vogochu! Trefil nervkou, ty vogo. Tak teď vyšpolím prdel, jo? OK. A dostaneš banán. Jak se zaslo. Super. Takže jo lidi, máte to i s pěknou tečkou. Tak jo, zítra se budu těšit. Už jenom sám, bohužel, no. Yeah! Yeah! Díky za stream, skvělej, užil jsem si to dneska s váma. A zítra pokračování. Čus. To je Luštin. Servus.